Tento obsah vám prinášajú YouTube kanál Zaujalo ma a československý portál o kryptomenách bez zbytočného bulváru Kryptonovinky. Ahojte priatelia, hoci to tak v marci nevyzeralo, Bitcoin má za sebou mimoriadne úspešný rok, v rámci ktorého prekonal mnoho rekordov, a to nehovorím len o jeho cene, ktorá nám v týchto dňoch čaruje úsmev na tvári. Pri príležitosti vianočných sviatkov som oslovil niekoľko popredných predstaviteľov československej kryptomenovej komunity, aby natočili odkaz pre vás, kryptomenových nadšencov. Nejde však len o vianočné priania, ale aj o dobre mienené rady od skúsených odborníkov, ako pristupovať ku kryptotrhu v priebehu budúceho roka. Poďme na to. Na úvod som ako správny gentleman zaradil jedinú ženu v tomto osadenstve, Maju Berševu, community manažerku najväčšej kryptomenovej burzy Binance. Toto je jej vianočný odkaz pre vás. Ahoj krypto komunito, tady je Maja a Binance. Rok 2020 ukázal, jakým zázrakem je krypto odvětví. Vždycky to překvapuje a překonává očekávání. My v Binance věříme, že rok 2021 bude rokem nových vyšin a že naše oblíbené altcoiny nás ještě několikrát překvapí. Já osobně budu sledovat příběh NFT tokenu a jejich adopci. Takže ať je rok 2021 pro vás rokem nových znalostí. Studujte novinky a trendy, protože sami víte, že ten, kdo přichází jako první, dostane všechno. Celý příběh tohoto odvětví toto ukazuje. A když už žijeme v době digitální transformace, je velice důležité pamatovat na veškeré bezpečnostní opatření. Hodně o tom najdete u Binance Research a Binance Academy. Já a Binance vám přejeme veselé Vánoce a šťastný, zdravý a hlavně bohatý nový rok. Ako druhý, už na základe čisto náhodného poradia sa k vám prihovára Dušan Matuška, čoraz populárnejší bitcoinový lektor, ktorého môžete poznať aj z paralelnej polis. Dušan patrí medzi ľudí, ktorí sa snažia výrazne zvýšiť povedomie o bitcoine a prispieť tak k prevencii pred možnými podvodmi, ktoré vrhajú na kryptosektor naozaj veľmi zlé svetlo. Ahojte bitcoinery. Pomaly sa nám blížia Vianoce, ale mnohí z nás už svoj vianočný darček v podobe all time high dostali. Čo nás čaká v ďalšom roku? Verím, že v ďalšom roku nás čaká oveľa väčšia adopcia, oveľa viac nováčikov vstupujúcich do Bitcoinu. Práve s rastom ceny je vidieť koreláciu s tým, koľko ľudí o Bitcoine sa chce dozvedieť. Aká je naša úloha? Každý z nás je tzv. Mikroedukátor a má vplyv na to, ako o Bitcoine naučíme svoje okolie. Počas vianočných sviatkov budete veľa sedieť pri stole so svojou rodinou, veľa sa rozprávať. Okrem toho, že budete pozerať popolúšku a rozbalovať darčeky, verím, že téma príde aj na Bitcoin. A práve tu je vaša úloha, vaša hviezdna rola v tom, ako Bitcoin vysvetlíte ostatným. Ako Bitcoin vysvetlíte nováčikom. Budete dostávať otázky na to, či je to pyramída, či je to bublina. Budete dostávať obavy, že ľudia sa boja do toho vstúpiť, nemajú technický background, nie sú technické typy. A vašu úlohu je im povedať, že to vedia zvládnuť a ukázať im nástroje, ako to urobiť. A ideálne, ako to urobiť tak, aby držali privátne kľúče u seba, aby nakupovali bez KYC. Takže myslite na to, že každý z nás je bitcoinový edukátor a vie pomôcť adopcii do ďalšieho roka. Držte sa a prajem vám krásne sviatky. Čaute. Nasleduje Dominik Stroukal, známy český ekonom a autor vôbec prvej českej knihy o bitcoine s názvom Bitcoin a iné kryptopeniaze budúcnosti. Dominik je okrem toho aj autorom knih Ekonomické bubliny a novinky Dark Web, Sex, drogy a bitcoiny. Rok 2020 byl jízda, o tom teď už nikdo vůbec nepochybuje. Potvrdilo se to, co jsme si dlouhou dobu mysleli a věřili jsme tomu, jsme to v podstatě věděli, ale nemohli jsme si být jistí. A to je to, že Bitcoin během první hospodářské krize, kterou zažije, tak samozřejmě na začátku se propadne, protože lidi se budou děsit toho, co se děje. Ale přežil. Bitcoin přežil a přežil s grácí. A to, co se dělo potom, to všichni teďka právě zažíváme a je to neskutečná jízda. Nicméně, já nám přeju, aby ten rok 2021 byl ještě lepší, nehledě na to, co se bude dít s cenou, protože cena pravděpodobně
asi nevydrží tam, kde je cash, by jsme se někde zastavili nahoře a možný to je. Ta situace je trošku jiná, než byla v těch předchozích bullrunech. Nicméně je dost možný, že se zase cena zhroutí o 80%, jako to bylo vždycky předtím. A já přeju, aby jsme měli pevné ruce a dokázali to přežít, jako jsme to přežili vždycky předtím. A aby nehledě na to, co se bude dít s cenou, jsme si mohli na tom konci roku 2021 říct, že Bitcoin zase o kus dál, než byl na začátku toho roku. Čeká nás spousta věcí, čeká nás rozšiřování Lightningu, Schnorr, Taproot, těch věcí, které se diskutují, je celá řada. Regulace. Velká otázka, kterou řešíme už od začátku. Nicméně teď se dějou věci, které Bitcoin neohrožují fundamentálně, ale hážou mu klacky pod nohy takovým způsobem, že by už možná nějaký další takovýhle bullrun, jako máme teďka, nemohl být, protože se k tomu Bitcoinu tak snadno nedostanete, anebo co ho naopak nemůžete zbavit, když potřebujete, což se může stát samozřejmě taky. Tohle všechno nás čeká a jak říkám, nehledě na to, jaká bude cena, tak doufám, že se na konci roku 2021 ohledneme, až budeme sepisovat zase tu historii Bitcoinu rok po roce, tak bude o čem psát, nehledě na cenu. Mějte se fajn, pevný ruce. Písaniu knih sa venuje aj Juraj Bednár, podnikateľ, etický hacker a ďalší člen paralelnej Polis, ktorý práve v tomto období uvádza na trh novú knihu s názvom Veľký reštart. Zaoberá sa v nej tým, ako sa dá adaptovať na nové veľké zmeny, ktoré zo sebou prináša 21. storočie. No a napísal aj túto knihu Hackni sa, ktorej taktiež zmieňuje kryptomeny. Ahojte, zdravím všetkých bitcoinerov a kryptofanúšikov. Prajem vám príjemné sviatky a všetko najlepšie do nového roka. Bitcoin prerazil all-time high, ale to, čo si myslím, že sa udeje budúci rok a to, na čo by sme sa mali sústrediť, nesúvisí až tak s cenou. Bol by som veľmi rád, keby sme si uvedomili, že Bitcoin a kryptomeny, ako napríklad moje obľúbené Monero, sú nástrojom finančnej slobody a sú takou finančnou sebaobranou. Takže bol by som rád, keby sme používali zmenárne bez KYC a aby sme si uvedomili, aké rizika vyplývajú z finančnej diktatúry a aké úžasné nástroje máme v rukách na to, aby sme sa proti nej mohli brániť. Prajem vám všetko dobré. Som rád, že pozvanie prijal aj Karel Filner, ktorý sa venuje kryptomenám už od roku 2012 a dá sa povedať, že počas predchádzajúceho bullrunu sa stal takou menšou českou kryptocelebritou. Karel je zakladateľom webu btctip.cz, no možno nie všetci tušíte, že viedol aj lokálnu verziu známeho amerického kryptoportálu Cointelegraph. Zdravím všechny hodlery, spekulanty, ostřílené kryptoměnové vlky i úplné nováčky a posílám vám krátký vánoční nebo možná i novoroční pozdrav. Nečekejte ode mě ale dneska nějaké predikce, nějaké zásadní prohlášení, kdy si budete moct konečně začít objednávat ta lamba, a nebo jestli to v lednu spadne na 15 nebo na 12 000 dolarů, abyste mohli ještě na poslední chvíli naskočit do rozjíždějícího se vlaku. Co já osobně očekávám od toho následujícího roku je, a doufám také, že nepřijde takové zklamání, jako po tom posledním FOMO po roce 2017. A že nás také veřejnost konečně přestane považovat za blázny. Protože opravdový blázen je ten, kdo stále věří fiat měnám, centrálním bankám, vládám, že to s námi vlastně myslí dobře. Hodlujte, učte se, sledujte, co se děje, ale aspoň teď na Vánoce vypněte svoje blockfolia a místo těch svíčkových grafů nebo svíček na grafu sledujte radši a hlídejte ty svíčky, které jsou na vánočním stromku. Přeju vám krásné svátky. Ať se vám daří nejenom v tom novém roce. Ahoj. Vianočný pozdrav pre vás natočil aj jeden z najrešpektovanejších kryptožurnalistov našej scény, Adam Kracík, na ktorého články ste dozaista narazili pri čítaní rôznych slovenských a českých kryptomenových portálov. Na Adamovi, ktorý sa sústredí najmä na altcoinovú scénu, si cením, že je vždy ochotný poradiť nováčikom a prispieva tak k ich edukácii. Ahoj, takže rok 2021 se podľa mňa ponese v duchu dalších vstupů institucionálních investorů, rozvoje infrastruktury, rozvoje jednotlivých projektů a hlavně rozvoje aplikační vrstvy, kde bude hrát prim odvětví decentralizovaných financí, který už se v roce 2020
hodně využívalo a teďka pro rok 2021 si myslím, že se bude využívat ještě o hodně víc. Rok 2021 bude pravděpodobně hodně zajímavý z toho finančního hlediska, takže to bude pravděpodobně vyhypovaný v období, proto bych všem doporučil s tou dávku opatrnosti a rozvahy právě ve vztahu ke všem těm investicím. A hlavně si myslím, že bychom neměli ztratit ze zřetele to nejdůležitější, a to je to, že kryptoměny nejsou tady jen, abychom na nich vydělali, ale proto, aby vytvořili nový digitální globální ekonomický systém, který bude férovej, decentralizovaný a spravedlivý, a to je prostě ta hodnota, která za kryptoměnama je zdaleka největší. Takže se mějte krásně a hezký rok 2021. Okrem Dominika Stroukala prijal pozvanie aj ďalší rešpektovaný český ekonóm, člen správnej rady Liberálneho inštitútu Josef Tetek, ktorého možno podobne ako ja poznáte najmä vďaka mimoriadne rozsiahlým a kvalitným článkom o bitcoine a peniazoch uverejnených na webe alza.cz. Zdravím všechny bitcoinisty. Dostal jsem dotaz na to, co očekávám od kryptotrhu příští rok a na co by se lidi měli zaměřit, čeho se vyvarovat. Tak předně já doporučuji se zaměřit jenom na ten signál, což je podle mě Bitcoin, ignorovat ten šum, což jsou ty altcoiny. Sám jsem několik let tady toho odvětví studoval a došel jsem si k tomu, že smysl mi dává jenom Bitcoin. A proč dává smysl jenom Bitcoin, jsem v podstatě tady ten rok popsal v knížce Bitcoin od Luka peněz od státu, protože Bitcoin jsou podle mě jediný smysluplný nestátní peníze. Tu knížku můžete najít na stránkách odlukapeněz.cz. Příští rok si myslím, že Bitcoin bude čím dál tím relevantnější, čím dál tím větší mainstream. Takový náznaky tady toho trendu jsme viděli už letos, kdy velké firmy začaly alokovat část svých prostředků do Bitcoinu, kdy velký investoři začali mluvit o Bitcoinu, co by alternativě ke zlatu. A taky si myslím, že s tady tou mainstreamatizací Bitcoinu taky přijde i nějaká snaha o regulaci a o identifikaci držitelů přes procesy KYC a AML. Proto doporučuji, držte bitcoiny u sebe v hardwarové peněžence, kterou máte pod kontrolou, a naučte se obchodovat s bitcoinama přes peer-to-peer burzy, BISC nebo HODL. Prostě mějte ty své bitcoiny pod svou kontrolou. A neberte bitcoin jako nějakou spekulaci pro nějaký krátkodobé namnožení fiatu, berte to jako ochranu kupní síly a dlouhodobé spoření. A co se dlouhodobého spoření týče, tak začátkem roku bych taky měl uvádět nějakou službu, která tady tu strategii DCA bude usnadňovat, tak snad brzo už vám o tom budu moct povědět něco bližšího. Já vám popřeju hezký Vánoce a mějte se dobře a hlavně přes Vánoce neřešte cenu Bitcoinu, je to běh na dlouhou tráť, takže užijte si svátky. Čau. Kým Karel Filner a Dominik Stroukal boli najviditeľnejšími postavami českého kryptosektora v predchádzajúcom bullrane, v súčasnosti strhol na seba azda najväčšiu pozornosť Jakub Vejmola, a.k.a. Kicom, ktorý dobil československý YouTube svojim mimoriadne úspešným, ale hlavne kvalitne spracovaným kanálom Bitcoinovej kanál. Tu je jeho odkaz. Čau, já jsem Kicom a tohle je Bitcoinový kanál. Přátelé, vás chci před svátkama taky ještě jednou pozdravit a popřát vám hlavně klidný Vánoce, protože o tom ty Vánoce mají být. Mají být o tom, že je strávíte v klidu a v pohodě se svýma blízkýma, a mělo by to být taky hodně o tom, že zavřete ty grafy, nebudete koukat na tu cenu, protože to není to nejdůležitější. To nejdůležitější je, abyste všichni byli zdraví, abyste byli v pohodě, a my prostě nikdo nemáme tu křišťálovou kouli, nevíme, co bude Bitcoin příštím roce dělat, a možná máme všichni až moc jako přehnané očekávání od toho příštího roku. Takže prosím, aspoň přes ty Vánoce, zavřete to, věnujte se lidem, který máte rádi, uvidíme se příští rok. Já myslím, že to bude jako docela zajímavá jízda s Bitcoinem, ať už nahoru nebo dolů. My samozřejmě nevíme, co bude dělat, ale přeju vám hlavně pevný zdraví do dalšího roku, protože peníze nejsou všechno. Čau. Ďalším v poradí je David Stancel, spoluzakladateľ občianskeho združenia Blockchain Slovakia, speaker a kryptokonzultant, ktorý sa v priebehu tohto roka stal aj členom spoločnosti Fambi Network. Ahojte, tak čo očakávam od roku 2021 v kryptomenách? Myslím si, že uvidíme trochu viac volatility, myslím si, že ten trend inštitucionálnych investorov a ich transfer hotovostných rezerv do Bitcoinu bude pokračovať. A zároveň si myslím, že o pár mesiacov uvidíme konečne implementáciu Taprootu do Bitcoinového zdrojového fondu,
Čo sa týka Etherea, bude zaujímavé sledovať, kedy a za čím vôbec sa podarí Etherom vývojárom posunúť sa v rámci na nejakú ďalšiu metu, v rámci roadmapy, v rámci Ethereum 2.0. Môj typ je skôr, že nie. A teda toto vytvorí taký zaujímavý priestor pre také dva súboje, jednak nad Ethereum samotným v rámci technológií druhej vrstvy, kde si myslím, že budú mať návrh trochu optimistické rollupy v budúcom roku. No a druhá aj medzi Ethereum a jeho konkurentami. Videli sme, že tento rok viac menej všetci takí tí hlavní konkurenti Ethereum spustili mainnety. Že bude veľmi zaujímavé sledovať to v budúcom roku, ako sa tento súboj bude vyvíjať a či sa niektorým z týchto platform podarí nejak signifikantne odkrojiť z koláča smart kontraktových aplikácií. Takže myslím, že to bude fakt zaujímavé, máme sa na čo tešiť, tak vám prajem veľa šťastia v tradingu, s ktorým to nepreháňajte, a samozrejme hlavne to zdravie, no a užívajte Vianoce a šťastný nový rok. Etický hacker, certifikovaný bezpečnostný špecialista, CEO a zakladateľ firmy Netemba či Hacktrophy, ale taktiež kryptoanarchista. Ako posledný sa k vám pred Vianocami prihovára Pavol Lupták, toto je jeho odkaz. Ja nie som typický kryptoinvestor, ktorý by sršal množstvom nápadov, ako investovať do krypto a zarobiť na to veľa peniazy. Som v prvom rade kryptoanarchista, takže kryptomeny vnímam od ich samotného počiatku ako oslobodzovací alebo liberalizačný nástroj. V každom prípade si myslím, že to, čo nás čaká budúci rok, bude nárast sieťového efektu. To znamená, že v podstate viac ľudí z rôznych dôvodov, ako je napríklad inflácia, až hyperinflácia, nedôvera v systém, nedôvera v štát, začne kupovať kryptomeny, čoho výsledkom bude, že hodnota kryptomen bude podľa mňa stále rásť. Asi taká konzervatívna investičná stratégia je každý týždeň alebo každý mesiac prikupovať nejaké konštantné množstvo kryptomeny a rozširovať si portfólio. Ale čo odporúčam ja najviac, je žiť v kryptomenovom svete alebo v kryptosvete a snažiť sa ponúkať svoje služby alebo produkty za kryptomeny. A to znamená, že jednoducho prepnúť sa z tej prvej paradigmy centralizovaného štátu na decentralizovanú paradigmu a jednoducho v tom žiť. A to je podľa mňa, budete mať z toho podľa mňa podstatne väčší emocionálny zážitok, ako keď len hodlujete a sucho prikupujete kryptomeny podľa toho, ako to uznáte za vhodné. Nuža, na záver stručný odkaz aj odo mňa. Odporúčam vám, aby ste si pre budúci rok vopred stanovili stratégiu, na základe ktorej chcete konať. Kryptomeny pravdepodobne predvedú veľkú show s vysokými rastmi, ale aj pádmi cien, a pri záplave emócií môžete robiť chyby. Riaďte sa heslom, čo znie príliš dobre na to, aby to bola pravda. Pravdou na 99% nebude. Nenaleďte podvodníkom, ktorých bude pribúdať, a nikdy neinvestujte do kryptomien viac, než si môžete dovoliť stratiť. Pamätajte, rast ceny vám nikto nemôže garantovať. Šťastné a veselé a všetko dobré do nového roka.